Dunajovické fotbalové hřiště bylo zaplněné mladými fotbalisty, kteří si velké hřiště rozdělili na několik menších. Co neznalého člověka ale udivilo, nikde nepobíhal rozhodčí, nikdo nepískal, děti hráli sami a taky si sami řešili fauly či jiné fotbalistické problémy. O co tedy vlastně šlo? V Dunajovicích se děje dneska turnaj Žijeme hrou, který je pod záštitou okresního fotbalového svazu Břeclav a každý týden v neděli se odehrává v nějakém městě nebo v obci na okrese Břeclav. Dnes to pořádáme my. O co tady vlastně jde? Jde tady o to vlastně filozofie, to Žijeme hrou, že tady to neřídí rozhodčí, řídí si to tady sami trenéři a tu hru si řídí i z části děti sami, aby se naučili sami přemýšlet a sami vnímat tu hru a sami si rozhodovat, jak jsou rohy, auty, kdy rozehrát, kdy to je faul a tak dále. Pokud se děti nemůžou domluvit, tak až potom tam vkročí většinou trenér. Odkud tady jsou všichni? Tak dneska je tady 22 mužstev z 10 obcí nebo měst. Jsou tady třeba Břeclav, Hustopeče, Lednice, Novosedlí, Perná, Velké Bílovice, domácí Dolní Dunajovice samozřejmě. Nerad bych na někoho teďka zapomněl, ale každý týden je to, se ty týmy střídají, ale většinou, co jsem teďka říkal, tak ti se většinou zúčastňují. Dneska jsou tady třeba i Hrušky. Počátky projektu Žijeme hrou jsou spojené se sportovní hrou, kde se snažili o jiné pojetí her, ve kterých by například trenér nezatěžoval sportovce svými zkušenostmi, ale pomáhal jim objevit podstatu her a sportu jejich vlastní cestou, ve které by kvalitní sportovní výkony byly výsledkem hráčské chuti, nikoliv rodičovských ambicí nebo trenérského tlaku. Po každém zápase je standardem, že se vyhlašují vítězové a předávají se ceny. Jenomže u projektu Žijeme hrou je to jinak. Tyhle turnaje jsou bez nějakých odměn, bez medailí a je to proto, aby ty děti si zahráli a zdokonalovali si své dovednosti. Máme dobu takovou pokovidovou. Jak vnímáte vlastně ty děti? Přicházejí noví, nebo to stagnuje, nebo je naopak méně dětí? Děti přichází a je to o každém klubu, jaký si udělá nábor. Jo? My třeba tady v Dolní Dunovici děláme nábor na jaře, v květnu, kdy to počasí je solidní a těch dětí je dostatek. A to sami děláme v září, kdy děti jdou do školy a rodiče jim hledají nějaké koníčky. Takže děti my momentálně v Dolních Dunovicích máme dostatek od roku 2019, kdy jsme tady rozjeli nějaký takový projekt s těma dětma, tak máme momentálně kolem 60 dětí od 4 do 10 do 11 let, které pravidelně trénují. Ve sportu jsou strašně důležité návyky a pravidla. I dospělý člověk má tendenci sklouznout k lenosti a některé věci neřešit. U dětí je to o to horší, že zůstat doma u počítače nebo televize je velké lákadlo, navíc i pro rodiče jednodušší. Jak se daří pracovat s dětmi, aby sportovali? Záleží strašně na rodičích. Ano, záleží strašně na rodičích, jak se k tomu staví, protože to dítě do 6 do 7 let nerozhoduje až tak samo, ale záleží na tom rodiči, jestli ho veme a přihlásí ho do nějakého koníčku, jestli do fotbalu nebo do jakéhokoli, je to fakt na rodičích prostě. Jo, takže je to i o tom, jakými podmínky a prostředí jim pro ten sport všeobecně vytvoříme, aby ty děti na ty hřiště šly a sportovali. Vytvořit zázemí je další kapitolou sportu. Nemohli jsme se nezeptat, jaká je spolupráce s obcí Dolní Dunajovice a jaké je zde zázemí. Spolupráce je zatím výborná s Dolními Dunajovicemi. Obec s obcí se vždycky domlouváme, co potřebujeme, zatím nám takhle vyhověli. My se z jedné stránky snažíme pro tu obec vytvořit takový sportovní podmínky, aby ty děti nejen z Dunajovic prostě trénovali a byli na tom sportovišti, a to celoročně. A obec nám jde zase na ruku s tím, že se nám snaží poskytnout dostatek financí, tak aby jsme zvládli nějaký provoz.